přecházíme na další bod. Veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace uzavřené podle ustanovení a tak dále zákona číslo 250 o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů ve znění pozdějších předpisů mezi městskou částí Praha 11 a IMCA Praha. Prosím, překladatelů úvodní slovo, kolega Petr Jirová. Děkuji, jedná se o zajišťování pilotního programu doučování dětí ze sociálně slabých rodin. Je to už třetí rok, co to IMCA bude dělat. A zastupitelstvo městské části v rozpočtu tu částku 60 tisíc korun schválilo, takže je v rozpočtu určená na tento program Škola po škole. IMCA nemá vlastní volné zdroje na financování tohoto projektu, proto tedy ty peníze poskytujeme, protože tento projekt se ukazuje jako opravdu prospěšný a je o něj zájem. Kdyby bylo více těch, kteří se tomu mohou věnovat a dali jsme více peněz, mohli by pokrýt těch zájemců je prostě více, mohli by jich pokrýt víc, ale není dostatek těch, kteří mohou doučovat a tudíž dáváme maximum toho, co oni můžou spotřebovat. Prosím o podporu tohoto opravdu prospěšného programu. Děkuji, otvírám diskuzi. Do diskuze se nikdo nehlásí, závěrečné slovo mi třeba. Děkuji. Poprosím návrhový výbor. No, pane předsedající, neobdržel jsme žádné dodatečné návrhy, takže můžete nechat hlasovat. Ano, poprosím, připravme hlasování, takže tady vidíme text. Myslím, že je to celá zřejmé, takže poprosím, pojďme hlasovat. Hlasování číslo 31. Pro 28, proti 0, zdrželo se 3, nehlasovalo 9. Usnesení bylo přijato.